Ráda bych vám představila aplikaci Amazing Alex. Jedná se o vzdělávací hru, která je dostupná na operačních systémech Android a iOS. Cílem této aplikace je přemísťovat věci tak, abyste dostali balónek nebo něco podobného na určené místo. Otevřela jsem si druhou lekci, kde vám tady ukazuje, že máte přemístit míč do košíku. Ukazuje vám i jak, že vlastně tady máte pomocí takovou lavičku, kterou tam máte přemístit. Takže když si ji vezmeme, přemístíme a nyní pustíme. Tak vidíme, že ještě po cestě máte za úkol sbírat takové hvězdičky. Úkol jsme splnili a můžeme se podívat na další aplikaci, na další modul. Ještě vám ukážu tady v menu. Moduly se vám vlastně otvírají po té, co splníte, takže je to takhle jako navázáno na sebe. Takže já zkusím teďka otevřít modul číslo 6, který už by měl být trošičku těžší. Vidíte, že nám tady přibyl balónek, který něco dělá. Já vám to pustím, když tam zatím nic nedoplním. Tak. Vyjela nám tady taková pomocná lavička, kterou máme za cíl nějakým způsobem přetočit, přeměnit tak, aby odrazila ten balónek a balónek spadl do košíku. Ano. Jak už jsem říkala, tak tato aplikace rozvíjí u dětí nějaké logické a kreativní myšlení a je určena hlavně mladším žákům, i když potom ty další úkoly, hlavně v té placené verzi, protože jsem ještě neřekla, aplikace je zdarma, ale potom další moduly nad tu 16 jsou již placené. No, teďka si zkusíme teda ještě ukázat jeden z těch těžších. Tak. K nám tady kromě laviček přibyly ještě nůžky. Nůžky vlastně slouží k přestřihnutí balónku. Kdybych tam nechala jenom ty nůžky a nedala tu lavičku, tak se klidně můžeme podívat, co se stane. Nestane se nic, nebo respektive stane, ale nezískáme potřebné hvězdičky, takže naším úkolem je ještě nějakým způsobem nastavit tu lavičku tak, aby ten padající míček vzal i ty hvězdičky. Tak, aspoň dvě se nám podařily. Takže to je ten princip aplikace. Vlastně můžete to zopakovat, vrátit se do menu, anebo jít na další level. V tom hlavním menu ještě máte možnost jako stlumit zvuk a potom přečíst si nějaké informace o aplikaci. Takže to by byla aplikace Amazing Alex využitelná ve volném čase.